ve kterém jsme bohužel vytěžili jenom remízu, což se vlastně na konci ukázalo asi myslím jako hlavní faktor toho, že jsme nebyli bodově úspěšní. Vytěžili jsme vlastně jenom jeden gól z té dobré hry a z těch šancí, které jsme měli a ze spousty těch šancí jsme bohužel netrefili bránu ani. A pak jsme vlastně po chybě vlastně v defenzivě a krásný individuální akci a střele Jacka vlastně dostali snad z jediné situace za první půli nebezpečný gól. Takže si myslím, že z té první půle, kdy my jsme byli lepší, tak byla jenom remíza z druhého poločasu, který byl takovej vyrovnaný a spíš takový pade na pade, tak jsme dokonce prohráli ten poločas, takže to bolí, protože si zase myslím, že jsme se nezasloužili prohrát, bohužel ta chyba prostě u toho golu druhého, který jsme udělali, tak nás stála vlastně ten bod a možná i nějaký závěrečný nápor prostě na konci, takže dobrý výkon toho týmu, dobrý zápas a budu se zase asi opakovat, prostě v tom boxu se rozhodl ten zápas a soupeř to skvěle, Tadič to fantasticky vyřešil, tu chybu, kterou my jsme tam udělali vlastně a dostali jsme gól do prázdné brány. Dlouho si nevybavuju, že bychom udělali takovouhle chybu vlastně v defenzivě, bohužel nás to prostě vytrestalo a skvělá taková atmosféra, skvělý zápas a bohužel my z toho zápasu nemáme ani bod, což je samozřejmě smutný. Dobrý večer, je to tak, na jednu stranu je to samozřejmě úctyhodný, kolik do kolika šancí my se dostaneme, nebo kolik střel máme, ale bohužel v těch situacích prostě nemáme klid, nebo nám vždycky něco chybí a v lize jsme v tom takový suverénní, v těch situacích klidný, tady prostě nám na tom prostě strašně záleží a třeba netrefíme ani z té pozice vlastně bránu. Tady třeba ta šance ke konci poločasu vlastně z té zadní tyče, když jsme 7 metrů od brány a skočí to metr vedle, tak ten soupeř vlastně zmíní nebezpečný situace podobný, vlastně vytěží gól do prázdné brány, takže je to jako my chceme, ten tým hrozně chce, ale bohužel prostě to nepromění nás prostě vlastně srazí potom v tom, aby my třeba v tom zápase jsme vedli a mohli jsme třeba mít do nějaký kontrolu a do nějakých prostě situací, takže je to v podstatě čtvrtý zápas vlastně po sobě, vlastně v Ludogorci jsme byli produktivní, když jsme vlastně z první šance šli do vedení a ten zápas jsme dotáhli a tady vlastně v těch vlastně 4 zápasech teďka vlastně po sobě místo toho, aby jsme šli do vedení, tak my vlastně inkasujeme gól z první šance vlastně toho soupeře, když jak tady měl 2 velké šance i v tom zápase, takže je to prostě, tak jak se vždycky bavíme, je to hezký, že si něco vytvoříte, ale prostě rozhoduje to trefit bránu a dát ten gól a to nám prostě v těch zápasech chybí a jinak je tam za mě jako vlastně všechno v těch zápasech, ale dneska jsme udělali jako fakt 2 velké chyby v defenzivě, které děláme ale je to samozřejmě zásluhou toho soupeře, ono tu chybu děláte, ale tak jak ji u ní vyřešili u těch jako Džeko, Nesiri a Tadič vlastně v těch 2 gólech, tak je fakt velká kvalita a dohrajou to vlastně do mrtva, ještě Džeko to vlastně trefí druhou nohou takhle, takže potřebujeme jsme takovýhle nějaký gól, takhle to trefit. V lize nám to padá, když vemu spoustu situací Zafy teď v Budějovicích, já nevím, Diu v Liberci a tedy vlastně jaký trefujeme takovýhle góly, ale prostě v té Evropě nám to vždycky o kousíček prostě chybí a nejvíc si myslím, že to je tím prostě, že ten tým tak hrozně chce, jako že pak jsme trošku křečovitý v té koncovce. Belki biraz krampa giriyor, fazla başarı istiyor. Jo, tak jednoznačně, tak my tím, že člověk ho sleduje celý život a že tady hrál 2krát s Římem a třeba v těch zápasech vlastně doma venku byly velký diferenciace mezi tím stylem, prostě, který hráli, tak dneska ten moderní fotbal je takovej, všechny ty týmy se připravují a tedy, on je špička, jakoby, já si myslím, že to vidět teď s Řím bez něj, kde byli ve 3 sezónách po sobě a kde jsou dneska bez něj, takže to hovoří za vše. A na druhou stranu my jsme v tom prvním poločase, prostě kdyby jsme vedli 3-0 nebo 3-1, tak by to bylo reálný vyústění toho, co se dělo na hřišti, takže samozřejmě to tak je
My jsme se na ně taky chystali. Dokázali jsme to využít, kromě prostě té poslední třetiny hřiště a samozřejmě to hezký je prostě, na jednu stranu je to prostě hezký, že se nejde Fenerbahče, takovýhle klub a připravují se přímo na vás, chystají se na vás a teda to svědčí o tom vnímání jakoby nás, ale na druhou stranu prostě my potřebujeme ty zápasy zvládat bodově a umělecký dom je hezký, ale nejdůležitější mít body z těch zápasů a my jsme taky potřebovali třeba jednou nehrát tak dobře a ten zápas prostě zvládnout. İyi bir maç performans sergileyip önümüzdeki maçlarda puan almak istiyoruz. Tak komplikace je to jednoznačně, hlavně nás mrzí to, já jsem o tom mluvil včera, že hrajeme doma a prostě nevyhrajeme ten zápas. Je to zápas prostě s gigantem a chcete ho zvládnout, tak chcete ho porazit. Takže to teď vnímám jako nejvíc, co je v tabulce, uvidíme po těch 4 zápasech. Teď samozřejmě v tohohle pohledu je pro nás ta výhoda, že to je v podstatě další liga a jsou to 4 zápasy a po 2 zápasech, který třeba dobře zvládne, se to může diametrálně vlastně zlepšit, ale jak říkám, to už jsme říkali v Bilbao, už jsme to říkali ve Frankfurtu, jsme to říkali s Ajaxem a už prostě potřebujeme ten zápas prostě zvládnout a ty body potřebujeme udělat, takže furt se hraje prostě o 12 bodů, který vás můžou vystřelit kamkoliv. Mě spíš teď mrzí, že jsme prostě prohráli takovýhle zápas, to je do mě víc a prostě za 14 dní hrajeme doma s Anderlechtem a to bude prostě podobný zápas, my ho prostě potřebujeme zvládnout, to jsem si odpíchnul pak do toho era. Dobrý večer, tak samozřejmě nad tím přemýšlím, člověku se to vlastně honí hlavou, budeme teď hodně vyhodnocovat ty data z toho zápasu směrem k neděli. Zase na druhou stranu ten první poločas byl fakt skvělý pohybově a stojí vás to hodně sil, ty ztráty, ty breaky jsou smrtelný, musíte se vlastně vracet v 10 lidech, musíte napadat toho soupeře třeba tím pressingem dostat pod tlak, vás fakt stojí hodně sil, protože jsou schopní se ze všeho jakoby dostat, takže spíš dneska bych to přičet, že ten zápas byl fakt hodně náročný. Ten první poločas, ten druhý, tam už se to zase moc nehrálo, tam se víc nehrálo, než hrálo klasicky, ale ten první poločas byl fakt hodně náročný. Ale samozřejmě souhlas a je to i logický, prostě některý ty kluci nejsou na tom tak, jako byli před měsícem 2, 3. I logicky z toho programu, prostě, který byl. Furt jsme nějaký dneska 7-8 dní po té repre-pauze. My tu zkušenost máme takovou, že většinou ty kluci se dávají optima po nějakých 12-14 dnech. Takže, ale já bych to spíš jako obrátil, já bych řekl, že je obdivuhodný, co vlastně zvládnou po tom programu, co mají za sebou, ale souhlasím s tím a vnímáme to, že ta lehkost, taková ta dynamika v některých, i někdy po těch akcích prostě víc vydecháváme, ale je to daň i za to, že vlastně nemáte moc tyhle ty kluci, ale je to pro všechny stejný, jako, ale prostě nemají tu možnost moc jako trénovat, jdou prostě ze zápasu do zápasu a spíš než ta únava jako zápasová vám chybí ten rozbít ten stereotyp a prostě trénovat to, co třeba mají ty kluci, který jsou v té repre-pauze, to znamená jiný typ toho tréninku, ale na to si stěžovat jako nebudeme, protože ty kluci hráli fakt skvěle první poločas, jakoby v tom to není, spíš cítíme, že se nám nedaří táhnout tu intenzitu celých těch 90 minut. Filip Fischer, pravděpodobně poslední dotaz. Jako téma to bylo, my jsme chtěli hodně rychlého hráče, my jsme chtěli prostě rychlost na té offside line v těch situacích, třeba v té jedné tady u té pravé liney, kdy se prosadili 1 na 1 a pak vlastně posunul ten balón na Provyho a měli jsme z toho tu šanci, ale čekali jsme, že těch situací bude víc, zatím až moc chce. Ztrácí prostě některý míče, který to je prostě, tady ta šance v té druhém poločase, vlastně, kdy nahrajeme golmanovi do ruky, to se prostě láme, tu situaci, kdy jsme dobře vyřešili, tak jdem do vedení 2-1, místo toho je z toho break prostě na druhou stranu, takže zatím se nedokáže naladit na tu vlnu toho rozhodování, toho, co potřebuje. Běžecky se snaží všechno, ale prostě my jsme tam chtěli prostě rychlýho hráče, na tu levou stranu, kde na tu dvojici, která vlastně vlevo nastoupila, chtěli jsme chodit hodně jakoby za obranu tím, že Provis hodně padá do těch meziprostorů a Chorasa to, tak z té trojice jsme chtěli mít právě do toho jednoho breakového hráče, takže to byl ten důvod, ale souhlasím s tím, že ten výkon měl být hodně vlastně mnohem lepší. Tak jo, děkuju všem, díky, hezký večer. Díky, děkujeme, naschle.